přišli navrátit ducha životu, pak věz, že budeš pikat. Čeká tě peklo na zemi, nebudeš mít i lehkou. Takhle to tedy vypadalo den předem. Neupravený sál, herci, zpěváci, tanečníci a nadšenci v jedné osobě trochu do sebe strkali, sem tam škobrtli v řeči, ale jinak ten páteční večer byl jediným velkým slibem slavnosti následujícího dne. Škoda, že s vámi nemohu jet, oznamovala redaktorka Mašková, sotva se vrátila ze zkoušky, kterou právě vidíte. Musím domů, ale tady v Lise nad Labem vám řeknu, takovou partu jsem už dlouho nepotkala. Takže jsme ji zastoupili a jeli se na ten zázrak podívat sami. Z masa a kosti, tak jak to má být, a tak to vece jemu. Ty mě vrátil životu, musím být pouze tvojí. No miluji tě velice, to by nebrali se má hlava. No ale to přece nejde, no to nesmí se stát. A proč to nesmí? Má hlava je teď v sásce. No, má hlava je. To si ti budu muset domluvit, vážeš mě k tomu nutí. Já patřím jen tobě a to se nezmění. A po zkoušce hbitě upravit sál, kovář s hrabětem, kouzelník s ponocnou, zkrátka ty tam jsou v dobré partě rozdíly. Jde o to, že dohromady udělají strašně moc. Já nechci kámen mudrců, zlato a elixíry. Já nechci džíny z Tuzexu nebo z Aidamu síry. Jsem schopen život klidně dát za úsměv jedné krásky. Vyť já chci jen, on chce jen. A co je na tom divného, že chci jen trochu lásky. Já nechci zlaté. No a tohle už je okamžik, kdy hosté mohou zvonit. Přirozeně, že jsme na filmu celý proces zrání urychlili tak, že jen vy pozornější si všimnete, že vlastně už jsme v hotelu Polabí v Lise nad Labem znovu, tedy v sobotu, v den, kdy se tu bude pořádat Šporkovský ples. Za 2,5 hodiny začíná Šporkovský ples. Co ještě chybí k jeho zdárnému úvodu? V podstatě mnoho ne, jedna muzika se dostavila, zkouší zde členky, ba i člen souboru baletu Klicperova divadla, ačkoliv ještě dva schází. Schází nám také jeden kuchař, nedostavil se písmo malíř, abychom doplnili náležitosti v naší myslivecké kuchyni. No a podle mého domnění je všecko úplně v pořádku. Pochopitelně, že všechno dobře dopadlo a první společenská akce obyvatel Lise nad Labem v letošní plesové sezóně byla zahájena včas. A můžeme vám dokonce prozradit, když tím předbíháme vlastní děj, že dopadla doslova příkladně. Hudební divadlo u nás v Lise pracuje právě 5 let. Za tu dobu tedy uvádíme každoročně jeden celovečerní muzikál. A kromě toho se věnujeme mnoha příležitostným akcím, v nichž tvoříme 20-30 minutové scénky. Buď jsou to naše úplně soukromé záležitosti, jako svatby, oslavy jeden druhého, a za druhé potom svoje výlety, jezdíme na Hrad Kost, na Hrad Kokořín, uděláme si noční představení. A třetí případ je, jsme-li požádáni k tomu, abychom se angažovali spoluobčansky. Vážení přátelé, hotel Polabí ve spolupráci s hudebním divadlem Klub mladých Lise nad Labem opět vás všechny vítá po roce na svém Šporkovském plesu. Vaše divadlo je vlastně jediný amatérský soubor v republice, který se zabývá muzikály, který dělá hudební divadlo. Co dělají, kde pracují lidé z vašeho divadla? No, poněvadž je to celistvá parta a dokonce tedy nositelem její činnosti je Klub mladých SSM, tak to samozřejmě představuje tedy značnou část lidí, kteří ještě studují. A potom je to profese, ve které teda si hlavně ceníme techniky,
profese zámečnické, elektrikářské, truhlářské. Doslova my můžeme postavit malý Barrandov v našich nárocích, protože opravdu naši lidi umějí všechno. A jak to vypadá s profesionální pomocí vašemu amatérskému souboru? Zde je vlastně základ v režiséru divadla E.E. Buriana Rudolfu Vedralovi, který tedy nás zatím učí to divadlo dělat. Pokud vím, v Lise nad Labem není ani divadlo, ani kulturní dům. Kde tedy zkoušíte a hrajete svá představení? Totiž jediná příležitost, kde lze tyto věci provozovat, je univerzální sál hotelu Polabí. No a já jsem se zde stal před takřka 7 lety vedoucím. Ale tahle parta mladých lidí sem nechodí jen za divadlem, ale podílí se také na pořádání zajímavých akcí pro širokou veřejnost. A vy jste našel recept jak? Pochopitelně já si nemohu dovolit vytvořit privilegia pro partu, jestliže, jak jsme si řekli, jde o sál univerzálního typu, který musí sloužit všem. Pak pochopení podnikového ředitelství, které dovolí vytvářet tuto vedlejší činnost, no taky kde ji vytvářet, vede k tomu, že ta parta musí něco splácet. A splácí to tím, že tedy hlavně v technických složkách spolu působí při velice hezkých gastronomických akcích, nebo jako dnes jste pozváni na ples Šporkovský, kde jsme si vzali tedy za symbol zámeckého pána před 300 lety, který zavedl k nám do Čech například lesní rohy, tedy zajímavou osobnost. Podobná společenská setkání je ale možné uspořádat prakticky kdekoliv. V čem jsou to vaše zajímavější a přitažlivější? Prakticky ve velké zainteresovanosti toho našeho okolí. Začínám třeba s divadelní partou, která vytvoří dekoraci, která pomůže při všech technických pracích, ale zároveň je to i v té odborné spolupráci, ve které se hledají špičky československého pohostinství a ku podivu, oni jdou velice nezištně za touto věcí. Řeknete si, což pak je tohle něco mimořádného, aby o tom tak dlouho mluvili? Co je na tom, že 40 lidí dokáže vytvořit příjemnou chvíli nejen pro sebe, ale pro stovky dalších spoluobčanů? Za chvilku vám odpovíme. Těžko se dnes obávat, jak to včera bylo. A stejně tak je to spoluúčast celého našeho lidského občanstva. Jaké tedy budou vaše další akce v letošním roce? Teď nás nejblíž očekává italská kuchyně v únoru. V březnu děláme velice hezkou akci Nemocnice na kraji města. Doufám, že vás nepřekvapí název. Jde o maskovaný bál, ve kterém civilista nenajde svého opodstatnění a tudíž možnost prezence v sále. A pak děláme pivobraní ve spolupráci se Staropramenem. Následuje ještě kubánský večer a chystáme se na velice hezké ruské Vánoce s ruskou trojkou. Dokázat se bavit, strhnout ostatní a z toho nechat vzniknout pár hodinám, na něž se potom vzpomíná po létech. Jen to zkuste u vás. Přestat se nechat bavit a přijít sami se svou troškou do mlýna. Chce to jen trochu snahy. A recept? Ten jsme vám přece ukázali.